Stopy, fakta, tajemství. Dávné příběhy a nová pátrání Stanislava Motla. Legenda o Pérákovi. Místo děje, Praha Žižkov, Tachovské náměstí. Nejsem tu náhodou. Právě tato místa by měla být svědky řádění jistého, nepolapitelného fantoma. Pohyboval se tu prý zhruba před 70 lety, v době nacistické okupace. Bylo to hlavně v noci. Objevoval se údajně v dlouhém černém plášti a v botách, na jejichž podrážkách byly silné pružiny, které tajemnému muži dodávaly naprosto výjimečné schopnosti. Skákal vzduchem, neuvěřitelně vysoko a neuvěřitelně daleko. Někdy prý přeskočil vysokou zeď, jindy dokonce vysoký dům. Do obličeje mu prý nikdo pořádně neviděl a oči mu občas zářily jako baterky. Říkalo se mu Pérák. Právě tady, na Tachovském náměstí, prožila v létě roku 1940, to jí bylo 24 let, dodnes traumatizující zážitek, jistá paní, která souhlasila s tím, že mi o něm bude vyprávět. Měla 2 podmínky. Budu s ní hovořit pouze po telefonu a nikde nezveřejním její jméno. Poté, co jsem jí to slíbil, začala 94letá žena povídat. Šla jsem s mým nasávajícím mužem, jestli jsme šli z divadla nebo odkaď, to vám už nepovím, a bydlela jsem na tom náměstí Tachovským, byl to druhý barák z kraje, byly stromy. Ano. A my jsme na domovníka museli zvonit. Paní mi pak vyprávěla, že se svým nastávajícím se v jednom místě rozloučila. K domu, kde tehdy bydlela, jí zbývalo pouze několik málo kroků. Došla ke dveřím a zazvonila na domovníka. Zazvonila jsem a teď, kdyby se mi zabil, tak nevím, jestli z toho stromu někdo skočil, nebo jestli stál za stromem. Zkrátka se na mě vrhnul a já, která byla tak energická, jsem se nezmohla ani na slovo a to už mě držel za pas. Ten chlapa táhnul mi a já se držela kliky, no a ten domovník už otvíral a on zase skokem, jak skokem ke mně přilít, tak skokem zase skočil zpátky. A to je celá historie. Byl to šok, který tu paní pronásleduje dodnes, do jejich 94 let. Z jeho vyprávění by mohlo být patrné, že šlo, lidově řečeno, o úchylného muže, který číhal na osamělou mladou ženu. Jenomže ve stejné době tu někteří lidé měli i jiné zážitky. A hlavní roli v nich hrál opět tajemný skákající muž. Badatel Jiří Klinger sepsal svého času rozhovor s jiným svědkem. Ten měl následující zkušenost. Můj známý, již zesnulý Josef Špiling, který tehdy pracoval na dráze, zahlédl Péráka na vlastní oči. Pozdě večer se vracel z práce domů Husitskou ulicí, ale zastavili ho po zuby ozbrojení němečtí vojáci. Celá oblast kolem dnešního Tachovského náměstí byla vojensky uzavřena, objevil se tam prý Pérák. Panu Špilingovi se nechtělo zdlouhavě obcházet uzavřený úsek a tak se pokusil projít jednou zkratkou. Na konci ulice, nedaleko železniční závory, narazil ale na vojáky znovu. Byl to divný pohled. Stáli u zdi jako kamenné sochy a u nohou jim nehybně seděli psi, jako by se něčeho báli. V absolutním zlověstném tichu se najednou ozval zvuk blížícího se vlaku. A když kolem závory začaly projíždět první vagóny, odněkud se vynořil černý stín. V ten okamžik začali vojáci zuřivě střílet ze samopalů. Černá postava se odrazila od země, přeskočila přes projíždějící vlak
a pak řadou velkých skoků zmizela mezi stromy ve tmě Žižkovského kopce. Pomalu jedoucí vlak bránil vojákům, aby se za ním mohli rozběhnout. To černé skákající něco na pana Špilinga tehdy silně zapůsobilo a celá příhoda s ním otřásla. Podobných příběhů svědků, kteří měli údajně Péráka vidět, existovaly desítky. Jistá bývalá pracovnice archivu hlavního města Prahy vyprávěla například o tom, že byla svědkyní toho, jak přepadové oddíly nacistického SD pořádali v Praze Libni na Péráka dlouhé honičky. Ovšem bez výsledku. Jiný svědek vyprávěl o tom, že Pérák byl nějaký bývalý artista, což mu prý umožňovalo tak vysoké a dlouhé skoky. Jiný zase považoval Péráka za obyčejného maniaka. Doktor Miloš Pulec z Národopisné společnosti při tehdejší Československé akademii věd zpracoval už v 60. letech minulého století po celém území naší republiky rozsáhlou anketu a zachytil desítky svědectví. O několik desítek let později, přesněji v roce 2007, etnolog a folklorista z Národního muzea v Praze doktor Petr Janeček sepsal nejrůznější pověsti a legendy o Pérákovi, které pak vydal ve své knize Černá sanitka. Systematicky a dlouhodobě se moderní legendou o Pérákovi zabývá spisovatel, cestovatel a odborník přes paranormální jevy inženýr Ivan Mackerle. Právě jeho jsem se zeptal, co byl Pérák vlastně zač a existoval vůbec. Dodnes se neví, kdo to vlastně byl, protože jednak se říká náměsíčný cirkusový artista nebo vynalézavý bojovník proti nacistům. Podle jedné verze to byl buď mnohonásobný vrah, podle druhé geniální vynálezce, podle další zase parašutista. Někteří dokonce tvrdí, že to byl šílenec uprchlý z blázince. No, jisté je, že ale ty neuvěřitelné skoky až do výšky 6 metrů, jaké popisovali ti očití svědci, to by nedokázal ani ten nejobratnější muž, i kdyby měl na nohách ty pověstné boty s těmi pružinami. Nejspíš by si přitom zlámal kotník. Podle sebraných svědectví se Pérák zjevoval hlavně v Praze. K jeho zamilovaným místům měly patřit Olšanské hřbitovy, Židovské pece, Bránický lom, ale také třeba Košíře a Šárka. Ve vnitřní Praze měl Pérák nejraději Karlovo náměstí, ale nebylo prý čtvrti, kde by se byl neukázal. Jednou prý dokonce skočil z Baby přes celé Vltavské údolí až k Bohnicím. Ale nezjevoval se pouze v Praze. Vzpomínaný folklorista doktor Miloš Pulec ve své studii Podání o Pérákovi napsal: O Pérákovi se však vyprávělo i jinde v Čechách a ústní podání o něm zasáhlo i Moravu. Přitom je charakteristické, že se o Pérákovi nejen mluvilo, ale že se vyprávění brala vážně. V Péráka se věřilo. Vypravěč se dovedl vžít do představy, že Péráka na vlastní oči viděl. Posluchači přejímali nekriticky jeho tvrzení, často se sami ujímali látky, kterou slyšeli, lokalizovali si ji do svého prostředí a učinili se jako další vypravěči najednou sami přímými účastníky vyprávěného příběhu. Tak dnes víme, že se v představách vypravěčů procházel po plzeňských střechách, strašil u kapličky v Drahelčicích na Kladensku, děsil svítícím křížem noční chodce u hoře Sedel, zjevoval se na kopcích nad Železným Brodem, svítil očima, skákaje ze stodol a přeskakuje i celá údolíčka na Pardubicku, pomáhal partizánům na Českomoravské Vysočině. Doktor Miloš Pulec našel také svědectví uchované v Jihlavském muzeu, podle něhož mohl být za Péráka zaměněn reálně existující člověk. Citujeme tedy z jeho studie Podání o Pérákovi. Bylo to v Jihlavě za německého protektorátu. Pérák se tu zjevoval v odlehlé uličce pod hradbami zvané v Důlkách. Byl ale viděn také na předměstí, na Slunci. Lidé ho viděli. Pronásledoval zejména ženy. Byl černý, nesmírně dlouhý, měl veliké boty na pérách, dřepem se odpichoval od země a přeskakoval i ploty prkené jimiše ulička v Důlkách lemována. Německá policie po něm pásla a pravděpodobně také Péráka dopadla, poněvadž jeho působení ustalo. Po válce vyšlo najevo, že domnělým jihlavským Pérákem byl duševně nemocný německý zahradník Hanus, který byl po válce
v roce 1945 odsunut. Nicméně Pérák se stal dobovým mýtem. Lidé, kteří se původně Péráka báli, začali v něm postupně vidět svého hrdinu bojujícího proti nenáviděné německé a nacistické okupaci. Čím více sílil nacistický útlak, čím více bylo popravených českých lidí, tím více rostly legendy o Pérákovi. Nejprve dokázal nacistům unikat metrovými skoky, pak přeskočil autobus, později i Vyšehradské hradby. Stal se fantomem, přízrakem, který přepadal hlavně nacisty, případně české kolaboranty. Jsou zprávy o tom, že přepadl oddíl SS-manů, pak zase pochodující četu Wehrmachtu nebo vládního vojska. Mnozí ze svědků i po letech tvrdili, že to opravdu nebyl přízrak, ale člověk z masa a kostí. Jedno takové svědectví můžeme najít ve zmíněné knize Petra Janečka Černá sanitka, jde o vzpomínku ženy, která za války žila v Poličce. To bylo koncem války, kdy jsem byla nasazena v Muničce. Rusové už byli v Německu, u Ostravy a Němci odjížděli. O Pérákovi lidé vyprávěli, že ho někdo viděl, jak někde něco přeskočil. Báli jsme se chodit v noci ven. Říkali jsme si, Ježišmarja, co kdyby na mě najednou někde vyskočil. Lidi říkali, že se ho bojí i Němci, německý vojáci. Vyprávělo se o něm všude. V Pardubicích, ale i v Hořicích a Dobrý Vodě. Myslím, že ten člověk, co skákal na těch pérech, byl skutečný, někdo z nás. Vždyť dneska mají už všelijaký přístroje na skákání. Český lidi jsou takový šikovní, přijdou na různé věci. A lidi to pak zveličili. Pátrání Stanislava Motla pokračuje. Vrátíme-li se k telefonátu s mou 94letou svědkyní, kterou tehdy v době nacistické okupace měl přepadnout tajemný skákající muž, ona paní, jak se mi svěřila, nikdy nezapomene na jeho opravdu mimořádné skoky, které jakoby nebyly ani z tohoto světa. A nevíte, proč takhle skákal? On měl nějaký péra na těch nohách? No, zřejmě měl nějaký péra, protože podívejte, já stojím u toho baráku a tam byl strom. Já jsem měla domnění, že zeskočil z toho stromu, protože to byl jeden skok a nebo stál za stromem a ten chodník přeskočil, protože jak jsou široký chodníky, to víte, na Žižkově, že jo, to nejsou jako na Václaváku nebo podobně. Jestli to byl Pérák, to pochybuju, to si snad lidi vymysleli, ale byl to nějaký buď atlet, no nějaký, kdo uměl skákat, já nevím, jak byl starý. Tedy Pérák, co by statečný protinacistický odbojář, ale také Pérák, který přepadal a děsil obyčejné lidi. Další zajímavé svědectví můžeme objevit v knize doktora Petra Janečka Černá sanitka. Jeden hoch se jednou za války vracel po setmění domů. Bydlel ve vile v ulici, která se tehdy jmenovala v Holešovičkách. Když se pokoušel ve tmě najít klíčovou dírku na brance od zahrady, uslyšel najednou zhora z ulice nějaké mlaskavé zvuky. Když se rozhlédl, spatřil černě oděného muže, který se blížil obrovskými klokaními skoky zhora ulicí. To je Pérák, problesklo mu myslí. Ve strachu přimáčkl se těsně k sloupku u branky, doufaje, že ho Pérák neuvidí. Branka byla stále zamčená, takže nemohl utéci dovnitř. Muž skákal těsně podél chodníku a vyděšený chlapec si ho mohl dobře prohlédnout. Na muži bylo všechno černé, šaty, páska kolem hlavy s dírami pro oči i boty s podrážkou 20 až 30 cm tlustou, co v ní byla zabudována ta skákající péra. Skákal sounož, po každém dopadu na zem šel do hlubokého dřepu, aby dostal pořádný odraz a rukama udržoval balanc. Skákal tak vysoko, že měl v nejvyšším bodu výskoku hlavu skoro ve výši elektrického vedení tramvaje. Při každém doskoku vydali boty zvuk, jako když hodíš cihlu do hlubokého bahna. Chlapcova snaha uniknout Pérákově pozornosti však byla marná. Muž ho spozoroval, ale nezastavil se. Jak k němu obrátil obličej, vycenil v strašném úšklebu zuby a pak vydal zvuk, jako když štěkne srnec v říji.
Spokojil se s vystrašením, jinak chlapci neublížil. A skákal dál lidu prázdnou ulicí. Přestože badatelé a historici tvrdí, že Pérák nebyl člověk, ale že jde pouze o legendu, dobová svědectví říkají většinou, jak už víme, něco úplně jiného. Přesto ale odborník na paranormální jevy, inženýr Ivan Mackerle, říká. Takže se proto nabízí racionální vysvětlení, že to nebyla bytost masa a krve, ale že to byl jenom mýtus, který sloužil lidem jako moderní náhrada blanických rytířů během té okupace. Lidé v něm možná začali vidět svého hrdinu, odvážného protivníka těch německých okupantů. S něčím podobně jsme se ale v historii už setkali několikrát, protože byly to takové jakési duchovní epidemie, které postihovaly lidstvo. Například to bylo zjevování se vlkodlaků v 16. století, kdy ty vlkodlaky popisovaly nejenom samotné oběti, ale i jejich očití svědci a dokonce soudy. To znamená, to byli lidé naprosto racionální a uvažující logicky. To dnešní vysvětlení ovšem je, že to bylo působení davové sugestce. No a podobně si teda už možná udržovali i citliví lidé, nebo citliví Češi ve svých hlavách toho Péráka jako pomocníka v odporu proti nacistům a byli na ně tak silně upnutí, že se začal zjevovat i těm ostatním lidem. Z toho, co zde bylo dosud řečeno, by mohl leckdo usuzovat, že Pérák byl produktem nacistické okupace v letech 1939 až 1945. Opak je však pravdou. Zmíněný doktor Miloš Pulec zachytil také svědectví lidí, kteří Péráka údajně viděli již dříve, zvláště na Mostecku a Lounsku. Jako Péráci zde prý vystupovali kostelníci a jiní představitelé římskokatolické církve, kteří chtěli nahnat lidem strach a odvrátit je od vystupování z církve. Krátce po první světové válce se totiž mezi horníky začalo šířit ateistické hnutí a Pérák měl sloužit coby zmodernizovaná náhrada čerta. Místo rohu a ohonu si někdejší Péráci navlékali vysoké boty na pérách a masku koňské hlavy se svítícíma očima. Někteří byli odhaleni a podle vyprávění svědků dokonce i zbyti. Takhle doktor Pulec zachytil svědectví Anny Křížové z Loun. V Mostě chodili horníci z práce. Před nimi skákalo strašidlo. Nějaký flanďák z Hněvína to magikou pouštěl, panák před nima skákal. To bylo po první světové válce. Náš táta to přines domů ze šachty. Chlap nechtěl chodit žádnej sám. Skákalo to jako na pérách. Badatel Ladislav Louthan z Liberce se před časem od paní Lhotákové z Držkova nad Železným Brodem dozvěděl, že jeden farář zde v noci promítal do údolí obrazy skákajícího panáka vždy, když tudy projížděla německá vojenská kolona. Inženýr Ivan Mackerle má, co se existence Péráka týče, ještě i další hypotézu. Podobná by to začala strašit lidi i v Londýně a už dokonce v roce 1837. Angličané ho pojmenovali Spring Hill Jack, tedy skákající Jack. Zastalo se, že tento netvor je odolný i proti kulkám, proti střelám, protože když v roce 1877 pronikl do britské vojenské základny a neuposlechl rozkaz těch stráží, tak vojáci na něj zahájili palbu, ale nějak mu tím vůbec neublížili. V Anglii se naposledy objevil v Liverpoolu v 1904 a pak se natrvalo přestěhoval do Spojených států, kde byl v letech 1938 až 1945 mnohokrát viděn a pronásledován. Potom teda byl v té naší republice během té okupace a počátkem 50. let způsobil masovou hysterii v Sasku, v tehdejším východním Německu. Němci ho pojmenovali Spiral Hopster. Pozoruhodné je, že náš český Pérák přežil i desetiletí po skončení války. Stalo se tak hlavně díky filmu Péráka SS, který v roce 1946 vytvořili a natočili na námět Otakara Šafránka, Jiří Trnka a Jiří Brdečka. V tomto 14-minutovém snímku je Pérákem kominík, který si na boty připevní pera z gauče a potrestá nejenom českého konfidenta, ale i několik německých vojáků. Pérák tu jednoznačně vystupuje v roli hrdiny bez bázně a hany. Ve stejném roce, tedy v roce 1946, vznikl i komiks Vladimíra Dvořáka Pérákovi další osudy. Pérák se později ocitl i v nadějném i tragickém roce 1968. Doktor Petr Janeček v knize Černá sanitka uvádí. Do politického boje vytáhl Pérák znovu v roce 1968 během invaze vojsk Varšavské smlouvy do Československa.
Ve zvláštním čísle časopisu Mladý svět vydaném po invazi se vedle dalších humorných textů zesměšňujících sovětské okupanty objevil i krátký komiks Pérák a Sovětský svaz, ve kterém kontrarevolucionér Pérák bojuje proti sovětským vojákům, zauzluje hlaveň jejich tanku a popíše ho slovy "Nezapomeňte odtáhnout, Pérák". Krátký komiks byl doplněný i zprávou z NKVD. Známý zločinec, vyskytující se pod krycím jménem Pérák, se znovu objevil dnešní noci v Praze. Na stopu se mu zavěsil komisař Červoněnko, který je taky v luftu. Další komiksy o Pérákovi napsal, nakreslil a vydal Ondřej Neff, a sice v letech 1989 a 2001. Fenomén Pérák, který mezi námi je i v dnešní době. Tajemstvím však zůstává, zda jde opravdu jen o vymyšlenou legendu, anebo na Pérákovi bylo přece jenom něco pravdy. Oficiální policejní dokumenty z doby německé okupace hovoří také o muži, který přepadal muže a hlavně ženy. Ohrožoval je žiletkou. Proto se mu začalo říkat žiletkář. Někteří svědci později přiznávali, že si žiletkáře pletli právě s Pérákem. V Janečkově knize Černá sanitka se o žiletkáři píše: Na rozdíl od ambivalentního Péráka byl žiletkář v dobovém ústním podání postavou jednoznačně negativní. Zatímco Pérák lidi pouze děsil tím, že na ně v nějaké temné uličce vyskočil, žiletkář na lidi útočil přímo a v oblibě měl především osamělé ženy, jak ve svých vzpomínkách uvádí i psychiatr Vladimír Vondráček. Ke konci okupace se rozšířila po Praze zpráva o žiletkáři, který prý napadá ženy a pořeže je žiletkou. Jak to skutečně bylo, nevím. Němci šiřitele takových pověstí trestali. Konec konců několik případů takové deviace se vyskytnout mohlo. Protektorátní fámy o žiletkáři měly zřejmě skutečně původ v existující sexuální deviaci, specifické formě sadismu, a můžeme se s ní setkat i dnes. A ještě jedna zajímavost. Svého fantoma měli v době druhé světové války také Slováci. Dodnes se tam totiž hovoří o tajemném Fosforákovi. Ovšem rovněž i on, stejně jako žiletkář, má veskrze negativní pověst. Petr Janečev v knize Černá sanitka Fosforáka popisuje těmito slovy. V Bratislavě na Slovensku řádil prý v posledních válečných letech strašák, který byl oblečen v černém přilehavém trikotu, na kterém byla světle zelenou fosforeskující barvou namalována lidská kostra. Proto mu bylo dáno jméno Fosforák nebo Fosforkostra. Navrch si oblékal dlouhý černý plášť a tak vyrážel večer do zatemněných ulic. Potkal-li osamělou chodkyni, rozevřel plášť a šokoval vyděšenou ženu světelkující kostrou. Nešťastnice prý zpravidla omdlévaly hrůzou a Kostroun využíval jejich bezbranosti a olupoval je o peníze, šperky, kožešiny a jiné cennosti, které za války nosívaly osamělé ženy. Fosforák operoval prý zhusta v okolí tehdejších bratislavských ulic Gröslingova, Kempelenova a náměstí svatého Jakuba. Ale vraťme se opět k tajemnému Pérákovi. Nevíme tedy, zda to byl člověk z masa a kostí. Nevíme, zda šlo o pouhou legendu. Ale je tu ještě jedna hypotéza. Inženýr Ivan Maskerle vypráví. V roce 2002, což je vlastně poměrně nedávno, začal děsit i obyvatele indického města New Delhi. Tam mu zase říkali opičí muž a ty neuvěřitelné skoky až do výšky 6 metrů, popisované některými očitými svědky, by nedokázal ani ten nejobratnější muž. Takže se začalo spekulovat, že to skákající strašidlo, že to nebyl člověk, ale někdo z jiné dimenze či cizí planety. Patřil ten český Pérák z doby okupace mezi tyto podobné bytosti odinut, nebo to byl jenom nějaký člověk ovládající šamanismus, levitační umění jogínů a tibetských běžců Lungungpa. No, já sám na tyto otázky odpověď bohužel neznám. Pérák pro mě zůstává nadále velkou záhadou. A velkou záhadou zůstává Pérák i pro nás ostatní. Dodám ještě, že spekulace o údajně mimozemském původu skákajícího muže vznikly v roce 1953. Tajemný muž se tehdy údajně objevil v Houstonu, ve státě Texas. Nepolapitelný fantom údajně vyskočil na strom a pak jednoduše zmizel. Bezprostředně poté se prý ozvalo silné zasyčení a na obloze se objevilo UFO, tedy
neidentifikovatelný létající předmět. Dejme naposledy slovo knize Petra Janečka Černá sanitka. Démonické bytosti druhé světové války mají obvykle podobu skutečných osob, většinou pouze vybavených zázračnými vlastnostmi. Mezi tyto moderní démony patří český pérák, žiletkář, slovenský fosforák a další. Výrazným rysem všech těchto démonů druhé světové války je především jejich výrazná technologizace. Tyto přízraky často používají technická či jiná zařízení, která působí neuvěřitelným, téměř magickým dojmem, ale jsou přece jen racionálně vysvětlitelná, nebo jsou sami o sobě produktem vyspělé technologie. Tito mechaničtí či technologičtí váleční fantomové jsou první vlaštovkou konce éry vil, vodníků, skřítků a dalších tradičních folklorních bytostí. Co říci na závěr? 100krát můžeme opakovat, že šlo o mýtickou postavu, ale jak to, že desítky svědků, kteří péráka údajně viděli, se shodovali v tom, že skakal do výše okolo 6 metrů. To by nedokázal ani sebeobratnější muž, i kdyby měl na nohou ony pověstné boty s pružinami. A vzpomínáte na slova dodnes vyděšené svědkyně, se kterou jsem telefonoval, která hovořila o neuvěřitelně vysokých a dlouhých skocích onoho tajemného fantoma? Buď jak buď, svědkové, ať už si o nich myslíme cokoliv, se mnohém shodovali. V popisu záhadného muže a také třeba v popisu jeho skoků. Jsou názory, že také mohlo jít o skupinu několika lidí, protože pérák se dost často objevoval ve stejnou dobu na zcela různých místech. A co názor svědkyně, která tvrdila, že mohlo jít o zcela neznámou techniku, která pérákovi umožnila pohybovat se ve skocích a navíc velmi rychle? Pravdu zřejmě už nikdy nezjistíme, ale tak i tak legenda o pérákovi se mezi námi zakořenila natolik, že o záhadném muži v černém budeme zřejmě slýchat i v budoucnu.